to Barča vyfotila, tady jsem spál já a prostě můj náš kámoš byl takhle. No my, my jsme, Barča neviděla, jestli žije. No my, tak jak si to nechá patentovat, jako sauna pro chudé, to se prostě zdechl, jak jsem to viděl, ty vole. To co kurva je, jak to? A on mi potom říká, ty vole, já jsem si pak uvědomil, že já jsem měl ještě na sobě mikinu, ne? Ty vole. Takový sarkofág, normálně. To jsme nemohli.